Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa z Minecraftu, už je to druhý video z Minecraft Survivalu a nebudu to zdržovat a jdeme na to. Tak jsem tu, hrál jsem chvilku za kamerou, ale ne zase tak moc. No, položil jsem tady jenom postel a hlínul jsem to tady na terasu. Moje. Mám to přepnutý na hard. Jo, mám. Jako vážně. Kůň. Skeleton. Horse. On tady je. Vůbec nepršelo. Promiňte, že nemluvím, ale nevím, o čem bych mohl mluvit. Já jdu domů. Kde mám vůbec crafting? Já jsem nějaký slepej. Zapomněl jsem ho tam v těch dole. Nahoru. Ne. To není. Já jsem asi slepej nějaký. Ach jo. Doufám, že se neumřu. Mám hlad. Nevím, na co jsem vykraftil tlačítka. No, vykraftil jsem, ale ne. Zeptáte, proč ty dveře pokládám takhle. Protože je to lepší. Protože bych vám to řekl. Zombík, když na mě půjde nějaký, tak on může rozbít jenom otevřený dveře. Takže když to položím takhle ty dveře, normálně, tak budou otevřené zavřou a tak dále. Ale když jsou otevřený, tak je nemůže zničit. Co říkáte možná? Proč bys nechával otevřený dveře? Já bych vám to řekl. Tak teďkonc jsou ty dveře zavřené.
a teď jsou otevření. Takže on je nebude moc zničit. Co možná zase říkáte? Ty nepoznáš otevření a zavření dveře. Ale je to tak, když jsem je položil takhle, tak byly otevření. Otevření, zavření. No, co bude spát. Tak proto je dávám takhle. Je vlastně to jídlo. Pojďte za chvilku, pojď dotěžit. Třeba potřeboval bych. Potřeboval bych nějaký kámen. Kámen se to náhodou nemám. Ne. Počkejte, já to zasílím. Světlo. Aha, tak jsem teď zjistil, že mám na max světlo. To zatím střihnu, než najdu něco. Takže jsem tady, našel jsem nějaký uhlí. A i železo jsem našel. Hop. Mám to? Jo, dobrý. Tady jsem našel železo. Tak, jdeme domů. Jde. No tak blbost. Takže to jsem si to chtěl vyrobit. Ne. To jsem chtěl vyrobit, jenom si uložit železo. Tak já se tady vyrobím meč. A půjdeme do boje. Jsou tady nějaké kravičky. Koně, to nechci. Když z koní padá kůže. Ty koně zmizely. Já nevím, co bych mohl udělat. Před chvíčka nám tady roste.
Za chvíli zapadne slunce, no tak spočkám, než zapadne. Čarodějnice, dobře. Aha, to není čarodějnice, to je kůň. Kde se vůbec... Koně jí chleba. Dobře. Koně jí chleba, tak to je pro mě novinka. Kosly. Au.